Vítejte v obchodě pro rockery. Dobrý den! Dobrý den. Prosím celečka. Tahle. To je pár disco pakotů. Strašný, tady stojí Minecraft. Oh my god, happy birthday. Co, teď to beru. Oh my god, happy birthday. Co, beru to. Ty vole, co to je? Tohle si chci koupit. Věříte tomu? Jako něco proti. Ano. Co? Spousta věcí. Dobře, bude to stát. Počkejte. Jo, 400. Já to stranu, ne? Když jste měla číst, tak tam vidíte cerovku. Já jsem se že stojí 5 korun. Já teda... Nashledanou. Strašně obchod. Chcete ještě něco? Já jsem zapomněla. Cerečka jsou tamhle. A ty nechci. Nemáte něco růžového? Cerečka. Máte něco růžového? Tamhle máte autíčko růžový. Promiňte, ale já vám ho sundávat nebudu. Padá vám pes. Naschledanou. Počkejte to zaplatit. Čekejte. Ale jako... musíš zaplatit. Ujela. To nemá cenu. Já si dám svačinu. Takhle to chodí u nás v obchodě pro rockery.